Ráno nás budí kukačky kohoutí. Kdo někdy viděl Looney Tunes a věčné souboje kojota právě s kukačkou kohoutí, určitě si vybaví schopnost velmi rychlého běhu. V tomto případě americká popkultura nelhala. Tento pták dokáže skutečně vyvinout rychlost až 42 km za hodinu. Úctyhodné. Nás ale dnes zajímá nejvíc večer a hlavně noc. Čeká nás totiž klasická disciplína amerických herperů. Ještě předtím, ale v podvečerním světle, fotografujeme jednoho z nejhezčích hadů naší výpravy. Chřestíše skvrnitého s nádherným oranžovým zbarvením. Ostražitě si nás měří svými úzkými zorničkami a občas na nás vyplázne jazyk, aby zkontroloval, co se to kolem něj děje. Jak je vidět, oranžová barva hada perfektně zapadá do zdejšího prostředí. Není to ale jediný podvečerní nález. U silnice nalézají Martin s Dylanem dalšího chřestíše černoocasého. Moc se mu poskakování z objektivy kolem něj nelíbí a dává nám to jasně najevo. Lepší ale vydržet chvilku natáčení, než skončit pod koly projíždějících vozidel. Mnoho hadů takto bohužel zahyne. Nahřátá silnice je pro ně velké lákadlo a s večerním poklesem teploty se vylézají vyhřívat na asfalt. A tak jsme našli i úžovku lesklou s latinským rodovým názvem Arizona. A právě vyhřívání hadů na silnici chceme využít. Vydáváme se tedy na American Herping, který využívají naši kolegové z USA nejčastěji. Fakt, teď jsem to posral, no. Nevyhodíme ho. Při pomalé jízdě se posádka vozu rozlíží před sebe na okraje silnic, aby jí nic neuniklo. Tato metoda je dokonce tak úspěšná, že nacházíme zvířata, když chceme natočit jen ilustrativní záběry jako doplněk pro náš dokument. V louži u silnice odpočívá skokan volský. V Arizoně je tento obr mezi žábami cizince. Původem je totiž z východní části Spojených států amerických. Deštivé počasí svědčí obojživelníkům a díky tomu máme štěstí na setkání s ohromnou ropuchou koloráckou. Působí trochu nemotorným dojmem, ale nenechte se mýlit, když chce, dokáže pěkně hbitě poskakovat. No,
to je zrovna dobrý pohled. Získat pěkný snímek pak není jednoduché ani pro takového šikovného jinocha, jako je Ondra. Vytrvalost, chlapče, vytrvalost. Ty to nakonec dáš. No a je to. Obzor lemuje nádherná scenérie bouřky. Ačkoliv prší, potkáváme i hady. Opatrně je přenášíme mimo nebezpečnou silnici. Tenhle chřestýš rohatý si tak snad ještě bude užívat dlouhého života. Čas vyrazit vstříc bouřce za dalšími úlovky. Dež ustal a ven vylézají predátoři. Třeba tahle solifuga. K našemu překvapení krásně svítí pod UV lampou. Jsem nevěděl, že taky svítí. No, taky ne. To bude jedno z hlavních poselství, než jen. UV lampu jsme ale vzali hlavně kvůli štírům. Jejich kutikula obsahuje látky, které na UV spektrum světla reagují a výsledkem je zářící tělo štíra. Jako ukázka nám posloužil štír arizonský. Po náročném večeru jsme se rozdělili a ti unavenější z nás šli spát. Ondrovi, Martinovi a Dinovi ale zůstaly ještě síly na průzkum dalšího koridoru a byli za to odměněni nálezem dospělé korálovky kalifornské. Korálovky se toho nebojí. A kromě hlodavců, obouživelníků nebo ptáků se živí i plazy. A to včetně těch jedovatých. Tak mám zívající korálovku. Máš ji? Jo. No a když jsme u těch potravních preferencí, klukům se podařil i skvělý nález chřestýče západního, který zrovna večeřel nějakého hlodavce.
přestýši jsou v Americe předmětem nenávisti. V některých částech dokonce dodnes pořádají hromadné lovy přestýšů, kde tisíce zvířat zbytečně umírají. Přitom jejich hlavní potravou jsou právě hlodavci, kteří člověku škodí mnohem více. To úpěnlivé kvákání, které slyšíte v pozadí, jsou hlasy blatnic amerických, které jsme potkali další noc. Bouřky je vylákaly k námluvám ven z podzemních úkrytů. Vodu potřebují k rozmnožování. Protože jezírka s dešťovou vodou mohou v arizonské výhni brzy vyschnout, jdou na věc hned s prvními dešti. Nejintenzivnější setkání ale probíhá s korovcem jedovatým. Ačkoliv už jsme jednoho viděli, je to ještě tak výjimečný, že si s ním užíváme každou vteřinu. V noci je korovec o poznání klidnější a nechává nás přiblížit se poměrně blízko, aniž by měl tendenci schovat se do úkrytu. Dlouhým jazykem neustále skenuje okolí. Co kdyby se náhodou našlo něco k snědku? Necháváme tohoto nádherného tvora v poklidu obcházet své království a pod hvězdnou oblohou uléháme do svých stanů. Zítra nás čeká jeden z posledních dnů v Arizoně a my chceme najít další ze zdejších ikonických druhů plazů.